Zdarzy się chupać Pietrano. A już chce ci zanička od palčáka. Peštovna. No čau, co se je, Pepo? No. Jaký? Já budu mít problém? No tak jo, jsem se tak, proč bych měl mít problém, že odchází čárka, no. Jo, mě nemusíš varovat, Pepo. Jo, ale... Jo, já nevím, proč mě varuješ, Pepo, to je vaše věc, no. No. Tak ve 3 hodiny půjdu z deňáku, tak ve 4 nebo tak, odvezeš malice ty věci a tady máš ten rodný řízaj na ní seru. Jo, když Jdu jsme domluveni, koupit. Pepo, když mě to nemusíš volat tak v 5 ráno. Jo, já ti tam říkám, v pohodě. Jo. A stejně dneska večer odjíždím a tu se jedna, jdu hledat svoji lásku. Jo, jakou? Jindru. Jo, dobrý. Jindru. Večír, když budeš hledat. Večer. Já jim seru obou dom do huby, to nejsou ženský pro život. Jo. A ty to víš až moc dobře. Jo, Pepo. Dobrý, tak pak odpoledne, až přijdeš, tak mě prozvoň, jo, a já se No, stavím. dobrý, ať se vrátím z deňáku a tě prozvoním a Jo. víš, jak seru jim do huby. Když jo, dobrý, tak jsme No a domluveni, to jo. nejsou, hele, to nejsou my, to jsou jenom prašivý děvky, plesnivý. No jo. Dobrý, Pepo, tak Ty to víš sám. jsme domluveni, jo? Takhle. Pak mi Jo, v prozvoň. pohodě. Čau, Jo? čau, Čau. Olečku. Čau. To je totální psychouška. Nevím, jestli maloval, ale slyšeli jste sami. Takže slyšeli jste sami. No. Tak, posledně mám po trenalsu, jel jsem prsa záda, to znamená, že jsem se musel uspůsobit, jel jsem i benče a tak dále, dneska jsem měl takový objem. Je to třeba i pro vás inspiration, pokud máte takhle malé fitko, že se tady dá cvičit all exercising. Jo? Pokud teda si to uspořádáš chytře jako psychopat. Děkujeme. Nicméně já ještě zavolám paleťáčkovi. Máme skoro 9:30 a zjistím, chytře, chytře, rafinovaně, v kolik tam tak těch bude a kde je Šárka. Protože možné, že Šárka již šla na bus. Jako paťák, to je totál psycho. Mám tam ještě nějaký dárko se pro manču a reporosečka. Čau, Pepo, hele, takže kolem té 3 myslíš, že budeš zpátky? Kolem té 3 hodiny, jo, budeš zpátky. Dobrý, no tak já přijdu dřív, to se mě víc hodí, víš, po tréninku, no, takže... My musíme v 10 hodin odejít, jo? 10 hodin odejít musíte? No, protože máme na den nějakou práčku, víš? Dobře, to stihnu, já, dobře, to stihnu, přijdu tam, já nevím, za... Dobrý, do 10 jsme tam, ale pak už ne. Dobře, stihnu to, jo? Se to všechno, víš, tak budeme dřív. A Šárka pojede pryč k Jirkovi, nebo tam ještě bude? Ne. Zatím. Dobrý, ty, Pepo, já to stihnu, jo? Dobrý, tak čau, čau. Čau, čau. To by tam asi tak dělala. No jo, no. Ale tak jako kam by šla jinam, vidíte? Tak čau. Takže Pipusové. Pro mě to bude lepší, jsou tam dárky, dostal jsem teda já nějaký dárečky a dostal dáreček, to budete čuměti. Liborseček a ne, Monča. Monča ne, Maruška. Last. To je tedy dáreček, který jsem dostal já od Inušky a manžela Michala. Michala jste mohli vidět ti ve videosáku, kdy jsme, nebo on přivezl Libersečkovi a ty sedačky a křesla. A Inušku jste mohli vidět ve videosákách vícero, ale naposled si vybavuji, jak jsme jeli s Pamelkou a Inuškou do nemocnice, kdy teda měla tu nohu špatnou. Jo? Jinak Inušky, bratr Michalos, je, to jste také viděli, se Simčou a jsou to herci. Jo? Takže obrovské díky a mám tady takový speciální
Shake Rost, ale Shake Rost, v kterém jsou proteinové tyčinky. A ještě tady mám další plnou hrst proteinových tyčinkos. Thank you very much. Posílám triko Psychopat Bayer pro Michalose. No ale co dostane Libor Osiček a Maruška? To budete čuče ti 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 ti. Tas. A jsem hýr. Padá sníček. Pílí a je to uklouzané. Tak, už jsem hodit záda. Po druhé píplosové. Ty jo, chápeš to? Takže buďte opatrní a choďte opatrně. Takže já i to trošičku obejdu a nepůjdu tím srazecem. Každopádně, Pepos, Paletákos, Picassos. Dnes zřejmě už asi bral důchodeček. Znamená, že šli asi důchodeček. Pak zřejmě deňák, tam dát nějaký hadrose na vyprání. No a teď teda doubek a pak se vrátí. Takže opět změnil názoros a šárinka zatím tady bude, ale myslím si, že to je otázka timeu, kdy se takzvaně ne rozuří, on to říká jinak. Ujeli mi nervy. Protože důchod se rovná co? Koupení chlastosu. Morník mi volal, že jo. Vyhodí mi, jedu za nějakou láskou. Nevím ani za jakou. Nevím, jestli tam je vůbec ještě ten Polák. Nebo není. Kdyby tam nechal úplně, nevím, o samotě. Nebo to dáme. Radši ne, tyvo, pak se ti takzvaně zlámá nátos a to není výborné. Řekl bych. Nejsem Meissner, aby se mě uzdravila zlomená noha za 3 dny. Tyjo. Meissnerost prostě druhý takový již nikdy nebude. Jo. Nikdy si nestěžoval, že mu byla zima. Už jsem říkal, že jsem především vyrosáků, ale nic, takže Paleťákos chce Monče dát hadrose. Chce jí dát opět tady bude slovo rodný list. Takže nevím, jestli to zase opět dám, takže to, nebo to rovnou hodit do bažinu, ale jako rodný list ten se řešil jeden čas, vole, se přesouval, vole, Paleťák, Robo, Liboros, a pak jsem to tady vzal já ke mně domů, pak jsem to zase dal. Bažiny, vole. Uvidím, jestli už jsou back. Jo, asi ne, protože čerství stopy tady nejsou. No. Ne. Pepo? A myslím si, že tady není ten Polák. Musím mu zavolat ti, jak je na tom s timem. Jestli už jsou někde poblíž. Kolik je? No za 10, takže jakože by sem šli jenom a pak se zase vrátili. Jako proč by sem vlastně šli? Jen kvůli těm hadrosům? Aleši, no. Jdeme, jo? Jo? Jsme tam. Jo, dobře. No, to smeká, kurve, já padám z kola. Jo, já vím, že se smeká, no. A tady jste už někde poblíž, jo? Poblíž někde. Vidíme sanitku tady zezadu, jak bliká. Za chvíli jsme uvěděli. Jo, vidíte takhle, přes závodu míru jdete, jo? No. Jo, dobrý, tak já... Chvíli jsme tam. Počkám, dobrý, jo, jasný, tak jo, čau, čau. Čau. Přijde, že jste slyšeli, zase nějaká sanitka se bliká. Musím se tady podívat po okolí. Kolik to má tady mu... Asi myslím tak 10 minutek. Jo. Zvláštní to sídlo, Paleťákos. To znamená, že vezmu hadrose, nějakou tu tašku nebo pytel, ten rodný list. Ale já se tak můžu podívat. Ty, on se tady už udělal plot. Jestli, on si už udělal z druhé strany plot.
nebo si začíná dělat, aby se mu tam nikdo nedostal a hlavně nikdo také nemohl utéct. Vys Monča. Nebo i Šárinka. Takže už to bude mít trošičku komplikované, pokud někdo od paleťáka Pikasa bude chtít vzít paly, tak už to nebude mít tak lehké, sleduj to. Takže tady jakoby neprojdeš. Sleduj to, neprojdeš. Tady vlastně neprojdeš. Téměř. Vidíš to? Jako teď bych se musel proplejtat, to se mi úplně nechce. Takže paleťák si to tady své sídlo jako brutálně nařachuje. Proč ale? Je to opravdu z důvodu, aby nikdo nemohl opustit jeho paletový psycho bažinový hotel. Je to možné. Samozřejmě si to ještě pojít z druhé strany, jak je na tom druhá strana. Tam se také dalo projít. Normálně, když vidím tento hotel, tak si vybavuju film Noční můra z Elm Street. Freddy Krueger. Také měl něco dočinění s ohýnkem. Jako Mr. Picasso. Nepoleťákov zatím je. Není, to znamená, že samozřejmě na deňáku nemůže být. Mě pobavil ten článek, jak byl teda Libor Soček AFC reportáži, pak tam byl k tomu ještě článek, že hercům je zimička, ale nechodí na deňák, ubytovny nebo takový ty noclehárny z důvodu, že tam nesmí pít alkohol. To je zajímavé. A jak to vypadá z druhé strany? Mám ještě chvilinku, protože nechci mít tady paleťák úplně zahlédle, že mu tady prošmejďuji. No, tak tady se taky úplně nedá, víš co? Tady jsou takové klackose různý. Znamená, že při úprchu opět to nebude mít tak nikdo lehké. Vidíš to? To je prostě živý plot. Tohle. Takže druhá strana. Jak je tam druhá strana? Barikádos? Takže tady by se dalo ještě utéct. Ale těžko. Také už těžko. Ne, tady to jde. Takže zatím to z té strany nemá. Hele. Mě uvidí za chvilku, takže nechci úplně, abych mu ukázal, že vím tuto cestu. To znamená, že mu tady ani nebudu šlapat. Takže by viděl šlápoty. To paletě jako si velice. Ale Polák tam určitě není. To by tam byly asi nějaký šlápose. Počkej, já to si nevšimne tady z té strany. Jo, má to zadělaný zvenku, takže tady není. Ale musíme trošku zrychlet. Takže Polák je v trapu. Vidíš to? Ale tady je krásný teplo ze spoda. Ty jo, že tady jsem v životě nebyl, Piposové, hele. Postýlka, je to tady jakoby masakrně dobrý. A teplíčko, krásný teplíčko. Jo. Co tady má? Tady má nějaký průduch. Zatím teda v trapu. Takže uvidíme, jestli se vrátí nebo nevrátí. Ale uděláme to. Teď musím tady stejně, on to pozná. Tyjo, takže rychle jdeme vzít paly. Nechci, aby mě Freddy Krueger tady odchytil. Je různý nástroj zase. Nic, takže... Ono to se zachumelí za chvilku. Tyjo. Normálně fakt jako tady máš psychohnusný pocit. A tak tady sem přijít v noci to prostě nechceš. Nikdo, ty jo. Bažiny, vole. Bažiny. A. Už si jde, ty vole. Nechci zbytečně, abych odkryval karty, že... Tady šmejdím. Jo, a tak tady to je fakt nepropustný. Jako teď si jen, že budu utíkat před paleťákem. Jako, a nebudu to mít tak lehké.
Takže jsi třeba ještě ve strašnou psycho? A musíš, ale tady jsou ještě ty věci, Monči. Dobré. Takže pádně to bylo vynikající, že jsem poprvé v životě zahledl, jak to má udělaný vepředu. Nebo vepředu nahoře. Jo. Ale a už jde. Cítil jsem to prostě za... minutu 12. Má kolo? Já jsem stihnutý, vole, fuj. A jde šárka, vole. Jde šárka. Jo, ty chodíš tudy? Ty jo? Jsi sám? To je hrozný. Jsi sám? No já taky teď málem, ty jo. Šárka není? Šárka? Šárka není? Jo, jde, jde. A vy tady počkáte a jdete zpátky zase? Zase zpátky jdete, jo? Zase zpátky jdete, zpátky? Pro hadry? Jo, pro to, pračku. Ty jo, ty máš nakoupí, no. Ty vole, motorový olej, všechno. Hele, když tady není Šárka, co jsi ráno volal, zase tě srala? Měla blbý keci. A to je furt dokola. Ale no. Na mě nasrala, vyhodil jsem jí za dveře, tak zmrzla. A co s ní? No a jak to bude do budoucna, co s ní? Teď ona tě furt rozčiluje, furt ale. No jako na mě vylítávat nebude, já nejsem její dítě, já to jako... Právě. Hele, Jirka ji nechce, ale. Jako kdyby na tebe vylítla manželka. I když spolu teď nejste, jak na malé děti, co bys jí řekl, když do piči? Asi to jo, mě, ale já jsem se svou ženou. Já vím, ale dávám příklad. Jo, příklad. A ona není moje žena, víš? No a hlavně tady ti ještě může takzvaně, kdybych to řekl slušně, líbat holou prdel, že tady může být. No, jo. No ne, protože kdyby byla. Ale prosím tě, jde to hovado nevychovaný. No já vím, když mi to říkal Jirka to samý. Jirka mi říkal to samý. Víš, že možná použije slovo hovado nevychovaný? To samý slovo. Protože říkal, jenom chlastala, válala se tam a neudělala ani hovno. No, a mě jsem včera pustila Pankyho a jsem jí řekl, že jsem zase? Nebyl. No ale ona ho jsem pustila a jsem tady nebyl. To mě volalo, počkej, především ožralej, že chce nějaký balíček a on dělal nějaký kraviny v Lidlu. Jinak umřela, jestli víš, taková ta pod mostem bydlela, je, ta Gorolcová nebo... Tam pod nemocnicí taková starší ženská se synem. To myslíš, že vyčku, jo, jak tu ruku s kočárkem. A se synem, oba jsou mrtví. Oba, co vyvadili. On dostal něco jako mého srdce a tak dále, odvezl do nemocnice, pak ho odpověděl na přístrojích, tam umřel. A ona 5 dní nejedla, skolabovala do nemocnice a je údajně teda taky mrtvá. Tak už, no, už tam ne, už tam je akorát ten boxer. Ten boxer tam je a... Nějaká ta Slovena. Máš to? Powerbanku už vybitou? Že bych ti... Tak si nech, jestli to, nech si. Vždyť to je času, to je jenom abys měl vždycky, víš? Maria zase schovám klíče. Jo. Co ten Polák, ještě ho tady máš, nebo? Jo, samozřejmě. Jo, takhle. A v pohodě, jo? Jo. Platí nějaký pronájem aspoň? Co? Nějaký pronájem platí? Tak u mě pomáhá, tak za to... Tudy, za takovýhle. A on jsem přijel na práci, nebo kdo se tady vzal? Hej, on byl mladý Boleslavy. No. V automobilce, jenom no. Že on byl tam krátce, tak ho propuštili. Jo, že propuštili, aha. A že nejde na Slovensku, že nejde do Polska zpátky, viď? Že nejde zpátky do Polska. No. Že to, jakoby, co tady? Má doklady a on říkal, že zakolíme mu nějakýho kamaráda, tam se zálej. Aha. Dobeď. Ty máš uklízí, no. Já si tam jenom hodně pár špalků. Jo. Dobro, tak si hodíš nějaký ty hadry, jestli ten rodný list, který, ale ten se přes... To se přesouvá furt dokola. Rodný list, já už jsem slyšel asi tak 100krát slovo rodný list, Pepo. No. Asi tak 100krát, rodný list. A jeho nepotřebuji, akorát mě sere to, že je pěkná svině, svadí na mě to, co jsem nespálil vůbec. No vidíš to. No to můžeš od ní čekat. No to se, Pepovi to víme.
Ještě na tebe svíst, že jsi zmátil, jak tady byl ten hajzl, tak to chtěla i na tebe taky svíst. Jo. No ne, minule, že jsi tady zmátil, jak vás tady zmátil ten chlap, tak to chtěl taky na tebe svíst. Který chlap zase, já nevím. Jak ti tady napadnul s tím, tou paličkou. Jo, ale to má, já už vím, kdo to. Ale chtěla to svíst na tebe. Jo, to je ještě od toho, to já to vidím. No ale já to zase hodím, vlastně to, jo je to ono, skončí to v bažinách. Nebo v bažinách, v kotli to skončí stejně, u Liborosa. Tak si ho tady nechám, když ho bude potřebovat. Jak chceš, Pepo, klidně to tak udělej. No, protože jako aby to palil, ale ona bude bez tady ne. Úplně v prdeli. Ona se sem stejně podle mě vrátí za chvilku. No, to je marný. Vrátí se, Pepo. Tak já řeknu, že tady rodný list prostě má, to je jedno. Jo, řekni to rodný. Já to nechci mít ani doma, u Liborosa to by se ztratilo, ale ono to ani nepotřebuje. To ani nepotřebuje. Kaničky. A jo? Jo, díky. Já jsem přišel na kolo a kaničky mě vlítly mezi šlapky, hele. A už jste žel? No, a je to dobrý. Tak jestli máš teda pro nějaký hadry, což ona taky úplně, ale... Já nevím, jestli to mám dát všechno, to je... Já vím, no. Kolik toho je? Je toho hodně? No, právě nevím. Ježiši, to je celý? No, a to je všechno její. Ježiši. No to má všechno, od to dostává. Aha. Kurva, co je tady to? No ale jak myslíš, no, jako jestli tak já jde tady jako odnesu, ale... Já jí dám jenom hned, tady na bundu. Jo, a to je taky už taková, víš co? No jo, no. Tak... Tomu se válela všude možně. Ale tady mám. Co to je? No kalhoty, aby měla, no, tady to je co kurva. Tak ale Pepo, já možná, že asi to nepotřebuje. Co? Jako ty hadry teď vyloženě, tam jestli nebudu mít fláklý. Kalhoty vezmu, protože ona se takzvaně furt pochcává. Ona je non-stop. Tady to má taky, ale to má ještě pochcaný. Ježiši, tak já to nechci ani, Pepo, fuj. Tady má ještě, je něco nepochcanýho. Je něco nepochcanýho, to je taky pochcaný. Není, to je vytraný. Jo? Tak mi dej jenom něco, jestli nepochcanýho. No, tak tady máš to rychle. Tak já nevím, tak mají tam hodit celý ten pytel. Ať si to, já to teď nebudu brát, tak když do ruky, já to nechci ani moc makat, když to má pochcaný. Taky to tam, kde já to... Ať to již tak spálej. Ať to již tak spálej. Kde by to jinde skončil ulici? Šarinka! Ahoj, Jašku. Ty jo! Co se tady dělo? A to se nechal umít, Pepa mě volal, že ráno byl nějaký... Já to beru Monče, ať s tím už jde takzvaně do zíti. Jo, jsi v pohodě, Šáry? Jo. Zdravíme polskýho kamaráda. Zdravíme. Já jsem si říkal tady pro věci. Dobroš, takže my všechno víme. Rony jsem tady nechal, Monče, výhledově. To se stejně spálí, že se to spálí výhledově. Ne, to on to už udělal kolikrát. Jo. Mě říkal, já jsem dneska potkala Karlosa, no. Tak mě říkal, že taky jako si pro ní chtěl kalhoty, že ti je nedali. Pro koho? Karla, brejlatýho tady vedlejka. Brejlatýho Karlose. Jo, kalhoty jsi mi dával nějaký? Já jo, ale že prej si chtěl už i po něj. Zase včera pro ní chtěla kalhoty, že nemá. Jo, po něm. No. Ona je takzvaně, víš co, furt? Posraná. Dobroš. A posraná taky? Ne, nechci to sledovat, je to možný. Dobroš, takže já to vám stobím všechno, vy se mějte dobře děti, ty nezlob, Šárinko, no. Zlobíš. Občas. Zlobíš, no jo. A kdyby něco, Pavronko, máš, tak si dobij ty telefony a prozvonit, jo? Jo? Já si těch dobiju telefon, když si ho nekoupím. To bys mě musel no, objednat jako přes internet. Máme koupit ten telefon, když jsem byl v jedině přes internet. Jo. A je to všechno přes internet. Tak zkusím se podívat nějaký, kdyby byl starší. No, ale aby nebyl zase to, ale aby... My už chceme tak, aby to mělo internet, ale za rozumnou cenu nějakej. Dotykáš jakoby? Ale za rozumnou cenu, člověk to by šlo. Mrknu se, když tak bych ti obu dárek. Tak čau, je bingos. A díky. Čel jsi bus autobus. Viděli jste, co jste viděli, a zřejmě dáme unodu otra je bingos, protože tady bude velice masakrný videotáv. Uvidíte, co jste ještě neviděli.